Udělej si domácí tatarku, která ti vystřelí z bot. Začni s přípravou majonézy. Potřebuješ 250 ml oleje, 2 kohoutky vejce, 2 lžičky vymačkané šťávy z citronu a lžičku dižonské hostice. No teď už jenom přidej špetku soli a špetku černého pepře. Vše tyčovým mixérem umixuj, když budeš mít čestý, tak ti vznikne domácí majonéza. Teď si naseky bůl čerstvý malý cibule. Tak. Pokrájej nakládanou okurku, 20 gramů kaparu a čerstvou betrželku si nasekej. Vše kromě ty betrželky přidej do majolky a zase umixuj tyčovým mixérem. Tak. To je ono. Teď tam přidej tu betrželku a promíchej to. Podá mi to třeba k našim hranolkám, který jsem ti ukázal.